Takže pánové, dneska nám svítí trošičku sluníčko, teda už konečně jsem si sehnal osciloskop. Změříme si hysterezi, změříme si frekvenci, na který to kmitá, jak se ta frekvence mění podle osvitu, jak se mění průběh napětí na kondenzátoru. A můžu říct, že takhle na první pohled to vypadá docela dobře. No, takže takhle je to zapojený. Na tom obvodu jsou krásně vidět ty pozdější úpravy, jo. Tadyhle je přidaný stanonový kondenzátor, aby to kmitalo pomalejc. Tady po různých experimentech s diodama a s odporama, tak je tady nějaká sestava, která představuje to, co je nakreslený ve schématu. Původně tady byl tenhle ten kondenzátor, který je 100 mikrofaradů, 400 V, a později jsem přidal ještě tenhle ten, který je 220 mikrofaradů, myslím 250 V. Pak je tady ještě vzadu třetí kondenzátor a tady je dioda usměrňovací. V podstatě před tou diodou měřil střední napětí, to měřím pořád, to je tady na tom datalogru, tak měřím střední napětí. A tady měřím špičkový napětí, to znamená, jestliže to špičkový napětí je, já nevím, 7 V od toho středního, tak předpokládám, že hysterezi mám 14 V. No. Takhle máš 179,5 V, je pracovní napětí a 188 V je špičkový napětí. To znamená, že máme 18 V špička špička. 18 V špička špička, to nám krásně odpovídá. No a je vidět, že nám tady to střední napětí trošičku kecá asi o 5 V. Ale pro informaci nám to stačí. Teďka se podíváme teda na průběh napětí na tom kondenzátoru. Já jsem udělal nějaký takový časozběrný záznam, takže je to tady vidět. Je to v podstatě ráno v průběhu asi 2 hodin, kdy ten výkon narůstá. Kdy ten výkon narůstá asi z 20 W, kdy jsou ty panely ve stínu, do 250-300 W, když na ně začne svítit sluníčko, ale ještě nemá ten správný úhel. A je teda zajímavý na tom vidět, jak když je ten výkon malej, tak ten tvar pily ukazuje, že vlastně ty panely pomalu nabíjejí ten kondenzátor a potom se poměrně rychle vybije. Ten tvar té pily se postupně mění. Ta strmost nabíjecí části, kdy je rozepnutý ten tranzistor, tak se zvětšuje s tím, jak jsou ty panely schopný dobíjet ten kondenzátor, ale i když ten tranzistor je sepnutý, tak samozřejmě ten proud z těch panelů dál přitejká. To znamená, že i ta strmost té jakoby sestupné hrany toho napětí na tom kondenzátoru se zmenšuje se zvětšujícím se osvitem, protože ten proud z kondenzátoru se samozřejmě při tom vybíjení do těch topných spirál sčítá s proudem z těch panelů. Někde na 300 W zhruba, tak ta pila je symetrická, to znamená, že poměr sepnutí a rozepnutí je zhruba 50%, takže ten tvar té pily se v podstatě v průběhu toho nárůstu výkonu úplně otočí. 400 W. 184 V. A jak se nám ta pila pěkně otočila. Tady máme průběh napětí na těch spirálách při 400 W. Teďka je vidět, že ten tranzistor ty topné spirály krmí docela dobře. Vypadá to jako celkem pěkný obdélníky. Tak, takhle vypadá sestupná hrana. Je vidět, že to není úplně rychlý, ale řekněme, že to vypnutí tranzistoru trvá asi 50 mikrosekund. Takže sestupná hrana je docela měkká a to je tím odporem, který to tam zavírá, tím 10-kilovým. Tak, tady máme vzestupnou hranu, ta je krásně ostrá.
Takže je vidět, že ten komparátor spíná transistor velmi dobře a na tepelné ztráty má největší vliv rozpínací charakteristika. A při 400 letech... No, tak 50 stupňů to má možná. Hele, ruka se na tom udržet dá. To je nejlepší kontrola, která může být. Celý mi to vychladil ten kondenzátor, který vlastně snížil frekvenci kmitání a ty přechodové stavy toho transistoru se odstranily. Ještě by se to dalo trošičku vylepšit, kdybych ten gate líp vybíjel při zavírání. Tadyhle mám odpor 10 kOhmů a mohl bych tam dát určitě nějakou menší hodnotu. Ale to je otázka ladění. Upřímně řečeno, já to nepotřebuju při těch výkonech, co mám tady, tak v podstatě to nehraje vůbec žádnou roli, protože to funguje dobře i takhle. Ale pokud by to někdo chtěl stavět pro vyšší výkony, tak bych rozhodně doporučoval tam dát N-kový transistor. Já na to možná nakreslím schéma, protože tam je potřeba to zapojit trošičku jinak, těch součástek je malinko víc. Ten P-čkový MOSFET, který tam má, mi zjednodušuje zapojení, ale trošičku limituje maximální výkon, který k tomu můžu připojit. Jo? Ale pro mě, já tady mám jakoby 1 kW spirálu v tom boileru, tak mě to v podstatě bohatě stačí. Na 2 kW by bylo lepší tam dát N-kový MOSFET, nebo tam tyhle ty dát dva. Ale ten přechodový odpor toho MOSFETu celkem nevadí. Při plný zátěži tady to nemá víc než třeba 1,5 W, ale vadí tomu ty přechodové stavy, když to spíná a rozpíná. To znamená, já potřebuju spínat a rozpínat co nejmín často a pak je v podstatě jedno, jaký mám transistor, pokud mě proudově vyhovuje. A tu frekvenci toho spínání naprosto zásadně ovlivňuje ta kapacita, kterou tam mám připojenou. Takže na té kapacitě... Pokud by někdo chtěl jakoby řešit tady ztrátový výkony, tak je lepší mít kvalitní kondenzátor a nemusí moc řešit super, super drahý transistory, když ty transistory nestojí moc peněz. No, takže na to, jaký byly výpočty, tak to vypadá, že s těma kondenzátorama ta frekvence kmitání je docela v pořádku. Předtím, než jsem tam měl ten kondenzátor, tak to rozhodně kmitalo wave, protože ty tepelné ztráty byly velký. Ten kondenzátor, který je vlastně na tom napěťovém děliči, tak mi trošku zvětšuje hysterezi, ale výrazně snižuje frekvenci. Takže já si myslím, že tohle je docela dobrý způsob, jak to udělat. Je vidět, že ten chladič mám tak akorát. Myslím si, že bych mohl ještě jako trošičku to zatížit víc, než to mám teďka. Pro moje potřeby celkem OK. Určitě by se s tím dali dělat ještě nějaký další pokusy, aby to zvládlo vyšší výkony a kdesi cosi. Ale v podstatě to je jenom otázka správné volby tranzistorů. Případně se to dá celý předělat na N-kový MOSFET, ale to je změna, která je docela snadná. Takže. Jo, a abych nezapomněl, děkuju Karle za půjčení téhle hračky. Je to super.